Dobrý den, jmenuji se Jiří Věříš a jsem zároveň majitel firmy Krby Věříš. Právě tu máme jeden z nejoblíbenějších krbů, který jak v současné době, tak už po mnoha let nabízíme v různých variantách barevných odstínů. Krb nepotřebuje žádný pojování lepidel a tím se stává podle mě jedinečný, protože je zaručeno, že nemůže ani prasknout. Takovýto krb, co u něj stojíme, si zákazník je schopný za 2 hodiny složit sám. U tohoto krbu můžeme vlastně grilovat na roštu nebo na otočným rožní. Dá se říct, že vychytávka krbu je udírnička, která se dá má klapku komínovou, takže při tom úzení vlastně se dá regulovat.